Ahoj, tady Patrik. Vítám vás už u 8. dílu Putování s Patrikem. Tak dneska jsme se vypravili na rybolov. Tady za mnou jezero. Nevím, co to přesně je. Jezero. Tak jezero, děkuji. No a my jdeme chytat. Takže nejdřív nabereme vodu do kýble, potom sestavíme pruty. Takže teďka máme už připravený prut a teď jdeme na návnadu. Tak jako návnada je nástraha. Je návnada je od slova vnad. Tak a už jenom počkat, než se chytne ryba. No a mezi tím si můžu dát třeba popcorn. Popcorn. Tady. Popcorn. Takže a až tam ten konec se začne třepat, tak to znamená, že už se chytila se ryba. No a ráno byli jsme ráno, to jsme ji chytili a pak jsme ji pustili. No a takže, no a jako vlastně u většiny ostatních dalších věcí možná ano a možná ne. Možná ji chytíme, možná ne. Ale ráno jsme ji chytili, tak doufejme, že i teďka ji chytíme. Tak jedem. No, tak čekáme tady asi už půl hodiny a pořád nic. Zaseděli jsme. Tady ten policajt se tomu říká. A když to se takhle bude chodit nahoru, tak ten policajt to vlastně takhle bude stoupat. A to znamená, že už je chycená nějaká ryba. No, tak už jsme tady plus minus hodinu. A furt teď jsem chtěl říct, že rybolov není jen tak, že přijdete na ryby a hodíte prut. To není jen tak. Musíte k tomu mít hodně papíru. Udělat si vždycky docházku, když přijdete na rybolov. Všechno. Papíry na to musí. Povolení ke rybolovu a tak dále. Takže nemyslete si, že jenom přijdete, hodíte prut a máte rybu. A teďka už jsme tady hodinu a furt nic. Žádný. No a vůbec, než dostanete tu povolenku k rybolovu, tak musíte ještě udělat 10 brigádnických hodin a splnit testy. No a potom si ještě musíte koupit rybářský lístek, který stojí 500 korun. A roční povolenku na celou republiku. Na celou republiku. 3500 korun. No a pak už je nám rybářské náčiní, pruty, navijáky, jak tady vidíte. Háčky, šňůry. A za 10 tisíc. Který stojí přibližně 10 tisíc. No a pak už můžete jít na rybo.
No. A už asi po třetí nahazujeme, ale teďka se nám to nějak nevede. Bych tam nechtěl odlítnout s tím. To je taky ne. To už se budou muset tak. No, tak. Tak, a protože mají keci, že se jezdím autem. Tak to musí. No tak nic nechytili. Ještě v červenci, to už se budou moc dolovit dravci, tak v červenci půjdeme možná na ryby zas. Ale asi necháme si přijít. No ale nic jsme tady nechytili, oproti, když jsme tady měli. A pokud se vám toto video líbilo, tak dejte like neboli palce nahoru, který najdete pod videem. No a jestli chcete vidět, jak někdy v červenci budeme lovit dopravdový štiky slunce, tak si dejte odběr. To je to červený pod videem. Kdo ještě neumí, tak je to červený, tak na něj kliknete. A tam bude vám to sešedne a zvoneček, celý link, tak na něj klikněte a tam budou, tak dejte vše. A to je, kdo mě neumí číst, tak jsou tam tři řádky. A to je úplně to, úplně ten nahoře, ten čárek, tak to je vše. Tak a proto vám pak neunikne lovení slunce, štíky a tak dále. Takže nic jsme nechtěli, bohužel.